Vítám vás u tohoto videa, chtěl bych vám tady představit skvělou kryptosázkovou kancelář, kasino a investování. Má to spoustu výhod, je to mnohem lepší než české sázkovky a kasína, tak si to tady představíme. První výhoda. K založení účtu nepotřebujete žádný složitý ověřování, občanky, řidičáky, stačí vám pouze e-mail. Dokonce tam nemusíte dát ani pravý jméno, nikdo se potom nezjišťuje, nepátrá, je to úplně jedno. Druhá výhoda. Banky nemají k tomu přístup, nezjistí, že sázíte, nebudete mít problém s půjčkama, hypotékou. Vlastně nikdo nezjistí, že tady sázíte a ani nemá jak to zjistit. A třetí výhoda, což je taky super, nabízejí spoustu bonusů, dávají vám spoustu kryptoměn zdarma, kam se na to hrabou český sázkovky. A v tomhle videu vám chci ukázat, jak vypadá sportovní sázení, jak vypadá kasíno a co tady nabízejí za bonusy a jak si sem vlastně vkládat ty kryptoměny. Dole pod videem máte odkaz, když se přes něj zaregistrujete, dostanete 100 free spinů, tak můžeme začít u toho sázení. Je to skoro totožný s českýma sázkovkama, nabízejí stejné kurzy, stejné nabídky, všechny sporty, live sázení. Jo, máte tady spoustu příležitostí a jednoduchý sázení a vyplácí hned. Další vám ukážu kasíno. Najdete tady asi všechno, co existuje, nějaký hry, automaty, ruleta, live kasíno, cokoliv. Teď si ukážeme bonusy. Sázím tady asi necelý měsíc, už jsem dostal $25 na bonusech. Máte tady asi 2, 4, 6, 7 bonusů, co vybíráte třeba každou hodinu, někdy nějaké je týdenní, denní, hodinový, každý den dvakrát si můžete zatočit tady tím kolem. Pak tady máte free crypto boxes, tady si můžete vybrat každou hodinu 42 satoshi. Jo, takže těch bonusů je tady fakt hodně. Furt mi tady dávají bonusy ke vkladu. Pak tady máte úrovně. Za každou úroveň, když postoupíte, dostanete 5, 10, 15, $20 a tak to jde dál s každou úrovní. Úrovně sbíráte zasázení a hraní her. A jak si sem vložit kryptoměnu? Jo, můžete tady vkládat asi jakoukoliv kryptoměnu, co existuje. Tady v peněžence buď si dáte vložit nějakou kryptoměnu, ukáže se vám tady adresa, na kterou ji ze své peněženky pošlete. Jo, vždycky vám to tady nabízí nějaký bonus ke vkladu. Dokonce tady můžete to krypto i koupit kartou, Google Pay, Apple Pay. Úplně jednoduchý a máte to tady do 5 minut. Výběry, to samý. Dáte si sem adresu své peněženky, vyberete si kryptoměnu, jakou chcete vybrat a máte ji do hodiny u sebe. A to je asi vše, za mě prostě fakt super stránka na sázení. Dole pod videem máte odkaz, když se přes něj zaregistrujete, dostanete 100 free spinů. Mějte se a hodně štěstí.